Ahoj, takže já dneska dělám tutoriál na to, a jak vypadat jako Nina Dobrev. A pokud neznáte, je to herečka ze seriálu Upíři deníky nebo Vampire Diaries. A v tom seriálu se vlastně jmenuje Elena Gilbert. A já jsem to strašný fanda, hrozně se mi líbí, jak se ta holka líčí. A tak jsem si říkala, že bych to zkusila, jestli se mi to povede. Takže doufám, že se vám to bude líbit. A ještě jsem k tomu chtěla dodat, jedna slečna mě požádala, jak by se dal dělat školní make-up do školy, takže tohle by vlastně se taky dalo použít jakoby do školy, že to není vůbec výrazný moc, ale přitom vám to dělá krásný oči, udělám to tady takový hlubší pohled. Jakoby. Takže vypadá to takhle. Jo, vidíte, není tam skoro moc stínu, všechno neutrální barvy a jdeme na to. Takže, jako první si použiju od L'Orealu Studio Secrets Professional Primer. A to je takováhle jakoby pasta, vypadá, je to fakt skvělá věc toto. A nemusíte toho používat vůbec hodně, stačí jenom si do toho naťupkat prsty. A opravdu jenom trošička je potřeba, jinak se vám to pak začne všude to, vám se to rozleze, to vám vlastně jakoby úplně zjemní vám to povrch toho oka, tohle je super věc. A to se mě teda fakt líbí. A teďka dál si vemu Paint Pot od MACu, Painterly, tam si nějaký štěteček a dám si to na celý oko. A si vemu od MACu barvu Yogurt. Je to takováhle prostě neutrální barvička, taková trochu doružová, bílo-fialově růžová. Úplně neutrální, vemu si nějaký štěteček a dám si ji takhle na vnitřní kraj oka. A vlastně odsud postupuju tady dál, víš, až pod obočí. A udělám si takhle s tou barvou vlastně pod obočím aj. Takhle si udám. Teď použiju od MACu Brulé. To je tahle barva taková nažloutlá, je to matný odstín. A všechny tyhle barvy, které používám, jsou matné odstíny, protože ona se nějak netřpití, když se podíváte, nelesknou se jí oční stíny, vypadá to úplně přirozeně. Jo, takže to si dám takhle. Tak. A teď si vemu blending brush od MACu 217. Jako první si použiju tady tuhle barvu. Quarry. A vlastně udělám si takhle jakoby to oko si tím vlastně tak jakoby prohloubím. Jo, ona je tahle ta barvička, je úplně jako taková světlonka, takže vám to moc toho neudělá. Jenom tak, prostě to oko vypadá větší tím pádem. A teď si vemu od MACu Mystery. To je taky taková už tmavě hnědá, tmavá barva, matná. A s tou musíte opatrně, protože ona je docela tmavá. A jenom takhle lehce si přejedu to oko a zajdu si s ní tady do kraje. Tak. Tak. A takhle to vlastně vypadá. Jo, není to žádný na tom nic těžkého, pokud máte matné barvy, tak rozhodně nebudete mít problém. Podle mě to vypadá moc pěkně, je to přirozený. A pokud chcete si zvýraznit oko, tak si můžete použít ještě černou tušku na oči a vlastně udělat si takhle takovou linku. Tak.
teďka, protože ta Nina Dobre v tom seriálu má hodně velký řasy, takže asi používá falešný řasy. Takže protože ona má vlastně velký řasy, tak můžete použít řasenku, která vám dělá úplně největší řasy, jakou máte. A moje to je MAC Opulash. Takže vlastně si vezmete tady, jo, takový obří kartáček a vlastně uděláte si s tím řasy. A pak to vypadá moc pěkně, zvětší vám to oči, ale přitom nejste přemalovaný. Takže to mě skvělý make-up do školy. Takže doufám, že se vám to líbilo a čau někdy příště.